Vážení panové dámy, já jsem Jan Rožiček, jsem předseda toho úžasného serveru Agrofarma Perčafetel Plus. Jsme na vedlejším kanálu, kde si budeme trošku informovat o něm, co není Farming Simulatoru, a právě je tuhletu novinku Drive Project Moto Racing s podporou Giant Engineu. Dáme si naše intro a potom si něco o téhle hře řekneme něco víc, teda spíš proč tam ta spolupráce s Giant Enginem. Tak jdeme na to. Teda na to 6. září 2026. Jo. Tým Forge Atom proč je partnerství ve společnosti Giant Software je jako mít v motoristickém sportu kompletní tovární motoru, v tom případě motor editor Giants, který nyní pohání projekt Moto Racing. Trošku přiblížím, že je už nějaký slovy dneska. Na random orbu Engine Giants je jeho nejkoření sahají až do počátku prvního desetiletí 21. století bude pohánět projekt Moto Racing, až je jednou uvedeno na trh v roce 2025. Pokud jde o výhody pro Sting 4, toto partnerství mezi Giant Softwarem a S4 je obrovský. Něčeho závodním jazykem jmenují jsme engine zakoupený v reálním a zaplněný tovární podporou motoru, který získal titul mistra světa a ze všem vymožňuje si spolu s enginem přichází i 2 desetileté zkušenosti z oblasti simulace. Úzké partnerství s tím projektem. Toto je pro nás klíčový být v partnerství, které můžeme využívat s podporou samotných inženýrů, kteří engine vytvářeli jiné zásady při integraci našeho fyzického engineu a import naší autarky a tak dále. Techář výkonu vždy vítězí. Tvorba simulačního závodu v titulu znamená, že neustále snažíme se osvědčit výkon s našimi novými fyzickými enginem. Jsme se setkali se stejným problémem, který mnoho simulátorů závodních her objevuje u komerčních dostupnost herních enginů. To mnoho její žerence si můžeme obejít bez následností FPS, ale v simulaci závodník je výkon klíčový, proto i 1 sekunda zpoždění stačí k narušení věrnosti ovládání nedostatek FPS. Je fajn, když simulace vysoký výkonný auto.
co jsme s enginem Giantis našli si přesně o to v jenom důvě integraci engineu Giantis. Interní modul fyziky engineu od Star 4 probíhá už téměř rok. Výkonu našeho simulátoru jsme spokojení, a to v verzi. Takže z toho technického parametru si využijeme to nejlepší z osobu světa, výkonu motoru a plnou podporu týmu, který ho vytváří, ale tím to nekončí. Existuje několik dalších výhodů, které budou klíčové pro budoucnost projektu Motor Racing. Engine modifikace. Modding je obrovským součástí úspěchu série Farming Simulator, stejně jako ve všech simulačních titulech. I Giants pochopil možno přidávání strojů do Farming Simulator pro svou komunitu už od začátku. Pracovali na engineu, aby fanoušci a vývojářům třetích stran usnadnili přidávání nových strojů, funkcí v případě skriptů, jazyku Lua. To je něco, na co se těšíme. Engine kompletní a kompletní multiplayer. Vzhledem k nařízení, že zemědělství část vyžaduje, aby obsluha více zdrojů současně, například když sklizení, obdělávání pole a zrovna se nakládá do následujících traktorů převez, bylo již brzy jasné, že multiplayer je dalším prvkem, který bude muset Giantis Engine podporovat. Jakmile to bylo importováno, hráči nestráceli čas a začali si vytvářet vlastní způsob hraní Farming Simulatoru. Například tento režim využil pro soutěže online, které dokonce základní soutěže Farming. Aby jsme zjistili jako první dosazení určitých cílů, zatím jim soutěže v nakládání balíku na přívěz v Rachsina Giants. V roce 2019 jsme vytvořili samostatnou mapu s herním režimem pro soutěžnic týmy a založili jsme úspěšný e-sport soutěžů Farming Simulator Legend. Díky úzkému vazbu na zemědělský výrobce a dodavatele herního hardwareu vybavený mohl také sponzorovat také e-sport týmy a taky samotnou ligu. Engine multiplayer a cross-platform. Přednostní engineu Giants je úžasný Engine Giants. Podporuje zařízení PC, Mac, PlayStation, Xbox, Steam, Nintendo Switch, Android a iOS, což znamená, že hráči mohou své hry přizpůsobit co nejdelší instalace základně. Jelikož mají jinou kontrolu nad enginem a jeho funkcemi, je důležitý faktorem zvláštní multiplayeru. Funkčně možno hrát s přáteli s různými platformami a ať už různých konzolích nebo PC je velmi velkým plusem pro engine i komunitu. Jen to něco, co je pro vás opravdu aktivní. A tady už máme poslední vlastně projekt Motor Engine. Co je všechno znamená pro projekt Motor Racing příští měsíc, toho samozřejmě odhalíme hodně, ale směření, který měl Giantis vydavatele s Farming Simulatorem, bylo nejprve, než jsme směřili se projekt Motor Racing bude ubírat konkrétně v tom, že můžeme spolupráci a komunikaci na vytvoření simulace, jako jsou fanoušky před konceptem to, aby vždy klíč k úspěchu v hrách nasloucháme svým fanouškům. Samozřejmě mám pro vás připravené i fotky, i videjko,
si teda hraju k téhle hře, ale nejdřív se podíváme, kolik stojí určitý je to, jdeme teda. Jsem koukal, sice tady to má už PlayStation, ale když tam proklik, tak tady zatím ta hra ani není uvedená. Počkejte, tak já to hru zkusím napsat ten název spíš, jestli mi to teda najde, protože tady píše, že to není jakoby k nahlédnutí. Takhle ne. Opravdu Rocket Racing, to nebude asi ono. Počkejte se na tohle podívám, protože tady něco je. A myslím, že to není ono. Ne. To je on fríčko a tohle fríčko nebude, si myslím. Takže na PlayStation to za ním není oznámení, když tady je propojka, ale není tam nic vidět. A tak dáme Xboxy. Na Xboxu to ne, taky není. Na Xboxu to zatím není Windowsy. Tam taky ne, takže ono tam vlastně sice tady má jakoby udělaný propojky, ale na který platformy to bude, ale ještě tam není napsaný. Takže my se nezvíme ani cenu. Ale možná, že bychom dali tady. Počkejte, to nějak zkusím zjistit. Máme češtin. A když dáme, počkej, tady jde koupit, jakoby. Jenom ukázka toho tady traileru. Není. Ale jo, počkej, budnou. PlayStation 5. No, jo, jasně. Zatím digitálně to nejde koupit, ale jde se to předobědnat. Na Alze to teda je. Na Alze to je za 1800 PlayStationová verze. Ale jsem, že to bude tak stejný, si myslím. Budeme se na Xboxovou verzi. Si myslím, že bude tak stejně. Jo, je to tak stejně. A zkusíme se podívat na takže no, počkejte, podíváme se teda i na PCčkovou verzi. Dáme s nějakým Season Passem, jedničkovým Season Passem. No s tím Season Passem to je přes 2000, ale když budeme chtít základní verzi, znamená, kolik nám ta základní verze přestát? 1500. Jo, ale tam je ta digitální, ale nevím, kolik bude se ta obyčejná. Jakoby klasická, ale klasická. Ne, klasickou a dáme si teda Alzu. 1540, takže 1550. Krabicovka. Tisíčková verze. Jasně, ty konzole to mají dražší, ale já si myslím, že je lepší mít konzole. Musíte rozvalit do postele, budu gauče a hrát se, musíte být u počítače. No, to je prostě můj názor. Musíte podívat teda na ty ukázky, fotky a potom se sama rozhodnout. They ask, why do you love this wild, crazy sport? Because life makes a lot more sense when you're out there chasing limits. On the edge, where racers like to play. The thing about messing with the limits, though, eventually you're going to come unstuck. And then they'll ask, now what? Now you go back out and you do it all over again. The highs and the lows, they don't matter. What matters is getting out there, competing, racing,
Because it's not the failures that brand us, it's the wins that define us. In this sport, no one gets to buy legacy. We build it together, one lap at a time. Because legacy is not an orphan, it's all of us. It's this wild, beautiful community we call sim racing. Why do you love this wild, crazy sport? The answer is about competition, passion, compulsion. That's all you're going to get. Sorry. Všechno. Děkuji, že jste to tady sledovali, tohleto video. Samozřejmě my děkujeme všem za podporu. A samozřejmě budeme rádi, když budete sledovat ten kanál Agrofarma Verča Plus, nebo náš hlavní kanál Agrofarma Verča Oficiál. Samozřejmě podporujeme naše kamarádi a kamarádky. Kamarádi, jako kamarádek, to je Ludmila Tábor, paní Zahoráková, kamarádi Andy Mix TV, Čmelák, Farmačeč, Happy, Jiří Míka, JZV, Verky, CZ, Carlos Máce, Martin Creeper, Magor, SK, Media, Studio, Sveka, Verga, Tomáše Prokopa, Zahoráka, Pája a SD Silčany juniory. Samozřejmě podporujeme také herní servery pro Farming Simulator jako Agro, Farmačí, Farmapoda, FS, JZD, Ravajenky, ZD Spalov, JZD, Verky, CZ, Špinarfa a Sedlčany juniory. Samozřejmě podporujeme ambasador pro Farming Simulator České republiky, Slovenské republiky, jako je Jose 49. Dále podporujeme partnery pro Farming Simulator České republiky, Slovenské republiky, jako Arno, Farmapoda, FS, Keeper.cz, Jose 49, JZDV, Verky, CZ, Krobota, Media, Selevina, Sniper, Kitna, CZ, Špinár, Farm, Z84. Samozřejmě dále podpora patří Fizi, Photo, Gaming, Relax, Krikatiru, Smilou, CZ, Pavel, Percek, Špinár 24, HD, Speedy, CZ a to ví. Samozřejmě pokud nás chcete sledovat na všech sociálních sítích, jak nás, tak Farming Simulator máš v popisku. Samozřejmě si dáš Farming Simulator na PC, si dashboard, který bude vlastně, který ti udělá trošku lepší farming požitek. To je taková nevýhoda pro konzolisty, ale my se s tím dokážu poradit, mi to nevím. Jako, rád bych jsem to tam chtěl, ale to tam nemůžeme, to je jedno nějak, ale rád bych to tam, ale prostě tak. No, takže pro toto video, teda pro toto informační video, všechno díky moc za pozornost a uvidíme dalšího videa tady na Agrofarma Verča Oficiál Plus. Ahoj.